se máš? Jak to jde? Co je nového? U mě je nové to, že pro tebe mám nové video, kde ti ukazuju, jak logická je čeština. A dneska pro tebe mám hrozně super slovo, nebo část slova, a to je hlav. Takže když uvidíš hlav, budeš vědět plus minus, co to asi znamená. A jaká mám slova? Mám pro tebe slova jako hlavní, hlava, hlavolam, tvrdohlavý, dvouhlavý nebo sedmihlavý, záhlaví a taky jedno rčení, hlava na hlavě. Tak, jestli jsi ready, tady se můžeš přihlásit k odběru a potom jdeme na to. Hlavní nádraží je místo, které znáš, hlavní nádraží v Praze, hlavní nádraží v Brně. Je to nejdůležitější nádraží, je to centrální nádraží ve městě. A proč hlavní je centrální, kapitální? Protože hlava jako kapita je to nejdůležitější, co my máme. Tedy ne každý, ale většina lidí je to nejdůležitější, co máme a co potřebujeme. Slovo hlavolám je, to je věc, která naši hlavu láme. Takže když mám hlavolám, tak já si lámu hlavu, protože mám nějaký problém. Většinou je to nějaká šifra, je to záhada, může to být i mechanický hlavolam, kdy nejznámější mechanický hlavolam je Rubikova kostka. Takže já skládám Rubikovu kostku a to bolí, takhle láme se, jako křupe, láme se hlava. Nebo třeba sudoku je hlavolam, nebo i klasická křížovka je hlavolam. Nebo můžeme říct, že šachy jsou pro někoho docela velký oříšek. To znamená, je to docela náročné, je to fuška, je to těžké. Tvrdohlavý člověk je člověk, který má tvrdou hlavu. To znamená, že on něco chce a chce to a chce to a chce to a nezmění názor. Nebo si něco myslí a prostě to tak je a basta. Nezmění názor, jeho hlava je tvrdá. Dvouhlavý nebo tříhlavý nebo sedmihlavý drak je drak, který má hodně hlav. Znáš pohádku od Božidy Němcové, Prince Bajaja? Je to jedna z nejznámějších českých pohádek, kdy Prince Bajaja jednoho dne odejde z domu a on jde do světa. Tam potká princeznu, zamiluje se do princezny, ale potom se dozví, potom mu někdo řekne, že když ještě princezna byla malá, do království přiletěl drak a král nechtěl, aby drak zničil království. Král chtěl štěstí a dobro pro celé království, a tak drakovi slíbil princeznu. To znamená, až bude princezně 18 let, drak přiletí a princeznu sežere. Princeznu sní. Takže Bajaja teď ví, že brzy princezna už nebude. A tak se rozhodne, že draka porazí. Takže on si vezme meč. Minule jsem mluvila o meči v kovárně. Meč dělá kovář v kovárně. Takže Bajaja si vezme meč a jde bojovat s tříhlavým drakem. Bajaja vyhraje, princezna přežije a všechno skončí dobře a všichni žijí šťastně až do smrti. Poslední dvě slova. Záhlaví je část dokumentu, třeba ve Wordu. Tady nahoře je záhlaví, jakoby za hlavou. Není to ta hlavní část, kdy můžu něco přidat a to se potom bude opakovat na každé stránce. Nahoře mám záhlaví a dole mám zápatí.
jako pata. Pata to je část nohy, kdy například achilová pata, to je moje slabé místo, protože Achilleus měl patu, která nebyla namočená do vody, ale to znáš. A poslední je takové rčení, docela hezké, které často používám, hlava na hlavě. Když si představíš hlavu na hlavě, tak to znamená, že například v supermarketu je hodně lidí. Je tam, nejsou ty hlavy jenom vedle sebe, ale je tam tak málo místa, že hlavy jsou na sobě. Takže hlava na hlavě. Takže když řeknu, včera večer byla v Tesku hlava na hlavě. To znamená, byla jsem nakupovat a v Tesku bylo strašně, strašně moc lidí, protože asi byly nějaké slevy nebo nějaká akce. No a to je ode mě dneska všechno. Doufám, že se ti dnešní video, kde byl hlavolam a jo, jestli máš rád komiksy, nebo ráda komiksy, podívej se na nejznámější český komiks Záhada hlavolamu. Jaroslav Foglar napsal nebo vymyslel Rychlé šípy a Záhada hlavolamu je jeden z jeho příběhů. No a to je opravdu už všechno. Jestli se ti dnešní video líbilo, tady subscribe, můžeš se přihlásit k odběru, ale hlavně se podívej na Spotify nebo na slouček.com nebo i na Facebook na Slouček. Ale nezapomeň se hlavně podívat na slouček.com, kde si můžeš stáhnout zdarma takový malý dárek pro mě a 7 tipů o tom, jak Češi opravdu mluví a co Češi opravdu říkají. Tak měj se hezky, uč se česky a brzy. Ahoj. Nazdar.